Čau, vítám vás u dalšího videa a dneska to bude druhý díl z naší nové série Ultimátní hardcore, kde máme jenom jeden život a když umřu, tak celá série končí. Tak jo, ještě předtím, než půjdeme hrát, tak bych byl rád, kdybyste mi zanechali odběr a like. Budu rád za každou podporu a jo, jdeme na to. Tak jo, od minula jsem nějak moc extrémně nepokročil, ještě důvod je, proč jsem tak dlouho nenatáčel, protože je to 3 týdny, tak je to z toho důvodu, že jsem to natáčel asi 2 dny, co byly poslední vlastně dny prázdnin, a pak byla škola a bylo to na začátek docela hodně, takže proto jsem netočil a takže tak, naposledy jsme teda skončili tady, udělali jsme si tady základnu u tohohle z toho portálu a já jsem říkal, že si vytížíme tady tenhle ten gold block, takže jo. Takže se budeme vytěžit, já jsem si udělal za kamerou železné nástroje a nějaký to brnění, aby jsem byl připravený, protože já jsem si všiml, že tady, jako tady takhle kousek, tamhle přesně je věž pillagerů, kterou půjdeme dobít. Snad neumřu. Tady si ještě vezmu nějaký maso. Fakt když umřu, je to konec celé série, takže to budu hrát jakože na close a já mám ten štít, já to mám nějaký bugly, já ten štít nevidím, což jako mě nějak nevadí, ale ok, to je jedno. Takže tamhle je špilíčku a já mám jakože takovej plán, že ono vždycky, jak je ta věž, ta moje vesnice, tak tam je uvězněný golem, jo, a já ho vyslobodím, aby mě pomáhal. Ok. Ty pillagery jsou nahoře. Ok, teď jich je hodně dole. A já nevím, kde je ten golem. Neříkej mi, že tady není. Jestli tady ten golem není, tak já jsem, tak to je hodně unlucky, jako. Jakože nahoře není nějaký dobrý loot, ale když to dobijeme, tak to bude jako dobrý. Ok, já nejsem nějak extrémně dobrý v PvPčku. Ale to asi víte, když mě sledujete díl. Ahoj. Ok. Yes. Always. Tak. Pomožíme se a jau, ty vole, tak jen dávat jdem. Jau, voice. Ukáž, mám tu kuši, nabijem si ji. Jesi po něm. Padly nějaký šipy, ale tady jsou ty utopenci, ale jsem tady rychle podívat. Tak. OK. Tady ještě jeden, na toho kašleme a budeme se vyspat, ať nebojujeme za tmy. Já jsem teďka na chvilku byl potichu, tak počkáme a nahoře jich je docela hodně. Ty jo, ale my jsme fakt hodně unlucky, že tady není ten golem, jako. Mně se to zatím stalo vždycky, jen vím, že teda jednou, když jsme hráli s Pirátem, tak on to našel a tam věž, ten golem, tak tam, ten tam taky nebyl. OK. Tak, hele, já teďka si to takhle spojím, jo? Aby to mělo větší durabilitu, nabijem si to a půjdeme nahoru. Tam by měly být 3 pillageři, pokud se nepletu. Ahoj. Ok, je jich tu trochu víc. Je jich tu malinko víc. Ne, jsou 3, tak můžu počítat. Jeden je dole, au. Dostal jsem Batman. Pojď. Yes. Co hlup? Ok, úplně nová kuše. Nějaký dřevo, to asi nechcem. Nějaký šípy, no dobře, tak není to úplně jako dobrý, ale úplně nová kuše, ty kráso, hele. Tuhle si ještě spojíme a máme jakože
dvě jakoby skoro nový kuše, což je fakt dobrý. OK. A máme, to jsem nechtěl, máme tady, tady ten Bad Omen. A to znamená, že bychom mohli vyvolat raid. Jakože, já na to ještě nejsem úplně jako vyzbrojený, ale ten raid může být slabý. Já teďka udělám ho. Nezvrši. Tak co lidi, půjdeme dát na ten raid? Hele, já si myslím, že jo, že ten raid jsme schopni porazit. A hle, tohle je vymlácená vesnice, aha. Ale to asi nebude fungovat. A jo, to je... Ale tady je hned normální vesnice. OK. Hej, what? What? Proč je tady půlka baráku, kámo? Fakt upřímně, proč je tady půlka baráku? A tady to je taky nějaký useklý. What the fuck? Bráško, co to tady máte za vesnici? OK, tady je nějaký divnej taky barák, kámo. Hej, tak mi řekni, co to je? Je tady aspoň nějaká bedna? Ok, nic zajímavého. Taky jabka, Ale hej. Ok. Ok, fajn. Jo, oni už... Co tady, jsem to nějak zapomněl. Ale, ok. Takže tady je vymlácená vesnice. A normální vesnice v jednom. OK. Aha, aha. Co je blbý, že... Bráško. Že... Tady v, tady v tomhle z tom nájezdu... Jsou aj ty... S tou sekerou. To jsou... Já nevím, jak se jmenou, ale prostě víme, koho myslím. Hej, já doufám, kámo, že spadli senka fakt dolů a... Já to budu muset jít za, muset jít za nima, jako. Oh, to je nové. Tak. A ten dropla je meraldíček. Tak co vyhodíme? Vyhodíme tady línu. Tak. No já jsem těch chlapíků tady někde viděl, že jsi tady utíkal. Jsou poslední dva. Tohle bude náročné. Hej. Praška, jsi mě tady doslova, jsem tě tady viděl. Jo, kam nemusíte to robit, já fakt vím, jako tady je mirejt, ale já jsem ztratil. Kam tady trhlina jako kráva. Ty krása, a tamhle je kopr. OK, tak tady pobudeme jako pár dílů asi. Ale... Já chci najít ty pillagery a, prostě je zabít. Hej, come on. Ten pillager tady doslova stál. A on prostě tady není. On prostě kam šel. A furt musí kam troubit. Já to sice mám jako stíšené, ale hej. Strašně mi to vadí. Kde je ten pillager? Hej, kde je ten pillager? OK, fajn, dobře. Dobře, samozřejmě, kámo. Oni prostě jako zdrhli, ale furt mě fascinuje, kámo, tady ten barák. Oh, on je fakt dole, ten kripl. Ty, jedí, já mám nějak malou životu. Always. Tady jsou oba dva. Tady jsou oba dva. Yes. Další emeraldy. Už je. Už mám těch kuší, ty krása. OK. Máme problém. Já mám nějak jaksi málo životů a jak je na to můj štít? Můj štít je na tom velice bídně, ale jako je fakt jako hodně bídně.
Ok, je to další nájezd. Jestli to budou už ti s tou sekerou, tak jsem v háji, protože oni jsou strašně opadavé critical hity. Hele, jsou tady psy. Tohle nepotřebuji. Tady něco vidím za stromem. Haha, to je krávo, okay. Tak ty kráso, já nevím, jako. Oni mají být v té vesnici, ne, tak snad je to nájezd, ale doslova se to jmenuje nájezd. Tam měli být na tu vesnici najíždět prostě a ničit to tady, všechny tady povraždit. Ale oni místo toho, aby to dělali, tak tady spadnou někam do jeskyně, prostě se tady zatoulaj. A hele, tady je ten idiot. Aspoň jeden. Neříkej jim, že spadli dolů do té trhliny. Jestli jste spadli dolů do té trhliny, tak jste fakt jako debilové. Zase mi... To se ká. O ne. O ne. O ne. Týpek za sekerou. O ne. Ahoj. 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 Yes. Ahoj. Yes, ty krása. Klidu. Můj meč si opravím. Tak tenhle další. Má enchantovanou sekeru. OK. Jasně, nepadlo, to nevadí. Hlavně, že je po něm. Prosím, ať žádnej ten, ať prosím, ať ten poslední pillager. Fak. Ty kráso. Ty kráso. Okay. Tak teď jsem myslel, že po mně. Ten kamterem. Je tady, vole, rozpůlený barák, jsou tady díry v zemi, vole, na každém metru, vole. Tady volá šerej, ten pillager někam spadl bez tak, vole. A nemůže se dostat nahoru, někde by možná spadlo ty kejvky. Ne, samozřejmě, on je tamhle vzadu, vole, protože jsem slepý, já nevšiml jsem si ho. Klidu, kámo, v klidu. That's all? Po axolotu. Ok, axolotu. Fajn, ok, nemám. Sice nic do čeho by se mohl chytit, ale po axolotu. Vojnost. Počkej tohle všechno. Ne, není to všechno. Já jsem se jenom vzdálil od vesnice, takže jsem šel vidět ten nájezd. Ještě aby to bylo všechno. Nepadej. Prosím, nespawnujte se tady u té trhliny. Prosím, prosím, moc prosím. Jo, vole, já vím. Já vás potřebuju najít, když vy se tady někde kam schováváte, ale za stromem. Okej, fajn.
Fajn, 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 fajn. Tohle bude velice, velice zajímavé. Kde jsou kámo? Kde máš kamarády? OK. Just play. Good. To je dobrý, just play. Yes. Další šípy a emeraldy, to se bude hodit. Prosím, dáma, je to tohle poslední raid. Kolik už mám emeraldů, hej? 8 emeraldů. Tak to je hodně bídný. Jako oni se mohli spawnout, tady tamhle na té hoře. Je to málo pravděpodobný, ale... Taky bude brutální lak. Je to málo pravděpodobný, ale... Na jednu stranu je docela dost pravděpodobný. Dochází mi stavební bloky. Takže to není dobrý. Teď jsem si tady postavil samozřejmě. Ale tady je taky cesta. A ok, jo, je tady tohle, takže... Ne. Ty kráso, tak teď jsem měl takový štěstí. Pojď sem, pojď. Ježiš, tak ty jsi tak mrtvej. Ty jsi tak moc mrtvej. To je mi líto, bráško, to je mi... Tebe mi tak líto. Taková škoda, že jsi umřel. Ok, tak máme sedlo. Máme sedlo. Máme sedlo, ale... Nemáme posledního pilížera. Ok, ale spadnul se už tady tohle z velký bake, já nevím, co to je, hej, jako nevím, ale už to tady je, ale někde tady ještě má být jeden pillager a ten je good air. Mám zase málo životů. Ty to natahuješ jak rychle, bráško. Ty jedeš na čem tam? Prosím, ne, that's all, já už chci konec. Tak teď musím mít přehled, kde se spawnou. Jsem tam běžel hnedka všechny, kam jsem bude ten evoker, tak jsem hodně mrtvej. Kde jste se spawnili? Smím se zeptat? To bude na té hoře, tak je to hodně v prdeli. Já tam nechci jít, kámo. Jestli na té hoře, tak je to hodně v prdeli, protože... Oni mě můžou zhodit, že jo? A když jako já spadnu dolů, tak jako asi úplně nepřežiju. Super, tak... Jdeme nahoru. Ale vidím tady jednoho, vidím jich... Je tam čarodějnice, ok. Budu se pokoušet. Hmm.
se po ní. Další. Došly mi šípy. Samozřejmě. Jak jinak. Ahoj. Ha, ty jsi netrefil. A dala jsi spojze na sebe. To je mi líto. Je, to je mi tak líto. Jest, tak tohle bylo hodně dobrý. Jako tohle bylo fakt hodně dobrý. Teď, tady jsou další. Teď, no, hoď na ně ten poison, no, víš, že jo. Já dlouho ještě mám na 3 sekundy. No, zabila jsi se sama, to mě mrzí. Ona se radši vyhylu, jestli ona mě dá nějaký ten. Já nevím, co ona to háže za ty lektvary, ale... slovnes. Jest, co to je za... Ok, healing, tak to si beru. Ghostem se nechte, tak. Máme heal potion, to se fakt hodí, to je dobrý. A to jsem je docela rád. No, já nemyslím, teďka byl von, nebo nebo. Naši emeraldy, let's go. O, byl to von, ahoj. To se zase pod pavučině. Další nájezd, už jděte do prdele. Tady je ten zvon. Ok, tady to nefunguje, pohoda. Tam jsou ty dva bejci. Já jsem měl jenom jeden číp. Tady je strašně moc těch s těma sekerama. Ale jakože úplně brutálně moc. Ahoj. Jau. Jenže to má na helmu. Jestli já ani helmu nemám. Ahoj. Kamarádi. Chleba v tom inventáři, já nevím, jestli ho mám. To je nějaká bedna? Asi ne, že? Tak já bych byl ten heal. No, to by stejně nic moc nepřidalo, tak já zežeru to maso. Ten by byl možná zbytečný. To je jedno. Je tam evoker. Je tam evoker. Jau, ty vole. Prosím, ne, tady ne, kde se nadechnu. Jau. A zdrhej. A hodně rychle. Ty krávo, tak tohle bylo těsný. Tak pojď. Pojď, syna. Hej. Pojď. Jen tam je v té vodě zseklej. Hej. Ne. Mně se rozbil štít. Problém. Já mám po štítu, tak. A co teď, ty vole?
Ty vole. Co budu dělat? Co mám dělat? Co mám dělat? Co mám dělat? Co mám dělat? No, nic. Lidi, já bych řekl, že jsem to dneska přežil jen tak tak. Raid jsem zvládl, no, nezvládl, ještě není u konce, ale já bych řekl, že to zkusíme dodělat v příštím díle. Dneska už toho bylo fakt dost, porazili jsme asi 3 nebo 4 fáze raidu. Tohle by měla být poslední, snad. Rozbil jsem štít, takže v příštím díle zkusíme udělat nový štít. A zkusíme to tady domlátit, ale pro dnešek už to radši necháme, protože se bojím, že by jsem fakt zdechnul. Tak jo, pokud se vám video aspoň trošičku líbilo, budu rád za like, odběr. Raidy nedělám moc často, takže proto mi je tak dlouho trvalo najít, ale to snad nějak jste přehlídli. No nic, takže dejte like, popřípadě odběr, děkuju moc a čau.